Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové, nacházíme se v Českém Těšině. Skončilo nám přestupkové řízení. Já dám prostor chlapům. Chtěl bych poděkovat tomu, jak to dneska proběhlo. Takhle by to mělo vypadat. A někteří tam jako psali nějaké ty komentáře směrem k úřednicím. Zkuste si to, ten živý vstup, nebo když víte, že je to v živáku, pokud na to nejste zvyklí, je opravdu těžký. A pro dnešek je chválíme. My nevíme, jak to dopadne, jo? A není to ani o tom. My chceme prostě jenom tu zákonnost. Já bych poděkoval Petrovi, protože vlastně jste měli vidět, měli jste možnost vidět celou tu jeho obhajobu, kterou připravil. My jsme samozřejmě všichni tři byli v kontaktu a domluvili jsme se na té strategii, ale Petr to připravil písemně a není to taky jednoduché číst tolik lejster najednou. To je za mě, já dám mikrofon Peťovi Hečkovi. Tak za mě taky určitě velké poděkování Peťovi, protože 95% práce prostě bylo na jeho bedrech. Každý jako s vámi řešíme nějaké potíže, takže prostě díky Peťovi za to. Bylo to naprosto perfektní. Nemáte zač. A myslím si, že i dneska paní úřednice byly naprosto úžasné, takhle má za mě vypadat nestranné řízení. A bylo to prostě tak, jak to má být. Takže bez ohledu na to, jak to dopadne, tak si myslím, že dneska jsme opravdu zažili spravedlivý proces, takhle by to mělo vypadat a necháme se překvapit, jaké bude rozhodnutí. Peťo? Já bych chtěl závěrem poděkovat určitě s místním úřednicím, protože opravdu byli skvělé. Šlo na ně vidět nestrannost, vážnost situace a tak dále. Takže jim je třeba pochvalit. Samozřejmě uvidíme, jak budou rozhodovat určitě dle zákona. A v tom odůvodnění, nechte si to poslechnout, já to možná i budu sdílet, to odůvodnění, proč se Peťa s Ivanem nemohli dopustit toho jednání, které jim klademe za vinu. Je tam hodně rozhovoru o tom odklonu práva od právního státu a odstranění demokratického základu. Je tam hodně o tom, co je lex specialis a obecná rovina zákona. A opravdu každý občan má právo na to, aby s ním bylo jednáno zákonným způsobem. To znamená, že aby o těch svých právech byl poučen. A pokud jsou dva zákony v kolizní situaci, tak se používá ten, který je speciální. A tohle toto vláda České republiky vůbec nedomyslela a očekávala, že prostě lidé pod rouškou strachu nebudou na to dbát. Mimo to závěrem chci pro moje vedení policie uvést, že to, co jsem tady zastupoval, na to právo mám, jako policista, zastupovat tady oba dva, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že ani jeden mi za tuto obhajobu nedal ani korunu, je to dobrovolná občanská činnost. Teď vše. Přesně tak, to můžu potvrdit. I Peťa to určitě potvrdí. A teď si mi vzal vítr z plachet, člověče, tady tím, jak jsi to řekl. Já jsem chtěl vlastně říct, už vím, chtěl jsem říct, že je to skoro rok od toho videa, které jsme tady sledovali, a je vidět, že některým prostě městským policistům dodnes to nedošlo. Nedošlo jim to, že konali nezákonně. Oni se furt něčím ohání. A je to všechno špatně, protože jako nejde vyjmout jenom něco a tvářit se, že ten zbytek z toho dne nebyl. Je to komplexně celá ta situace, tak která... Tak s tím právem nemůžu brát pouze jednu část toho zákona nebo určitou část práva, ale musím to brát všechno jako komplex. To znamená i to jednání proti vám nebo s váma, i to poučování o těch právech se musí brát jako komplex, ne jako jedna věc. Možná se teď vyjádřím špatně, řekněme, jestli se netrefím, ale je to jako kdybych byl odsouzen za vraždu a někdo z toho prostě důkazního materiálu vlastně vytáhl tu mrtvolu, která by tam ani nebyla. Dalo bys tak říct. No. Takže dámy a pánové, my děkujeme. Český Těšin je krásné město. Mají tady krásnou radnici, opravdu. No vida. No. Úřad. Je tam jedna vlajka s těma modrýma hvězdičkama, ale jinak za mě dobrý, jako. Ano. Mějte se krásně. Taky, naschle. Hezký večer. Pošli zda, vám se tam takhle pilo.